Hezký den, dámy a pánové, jmenuji se Jitka Hanáková a vítám vás hned u prvního webináře vysílaného v roce 2024. Dnes je krásný den a my tu máme zajímavé téma a budeme mít dva neméně zajímavé hosty. Tím tématem jsou práva a povinnosti zastupitelů. Jistě mi dáte za pravdu, že tahle oblast je předmětem svárů a nedorozumění na nejedné obci. Jsem ráda, že jste tu s námi a jsem také ráda, že mohu uvítat naše dnešní hosty. Srdečně tu vítám právníka a žurnalistu, experta na obecní právo z právní poradny Sdružení místních samospráv, legislativního analytika, autora cyklu článků Zákon o obcích paragraf za paragrafem a také lektora našich webinářů, pana Dominika Hrubého. Tím druhým hostem bude advokát, europoslanec Evropského parlamentu a čestný předseda Sdružení místních samospráv, pan Stanislav Polčák, který se k nám připojí o něco později. Dříve než předám slovo, připomínám možnost klást vaše dotazy, a to prostřednictvím chatu. Vím, že si pro nás pánové dnes připravili nejen spoustu informací týkajících se kompetencí zastupitelů, ale i překvapení v podobě uceleného přehledu informací kolem obecního zřízení. I na něj jsem velmi zvědavá. Ale už ti, Dominiku, předávám slovo a pokud jsi připraven, můžeš nasdílet svoji prezentaci. Hezké odpoledne všem. Je mi ctí mít tu možnost zahájit letošní sezónu webinářů SMS a SMS služeb. Já teda, než nasdílím prezentaci, tak ještě budu avizovat, což už teda řekla slečna moderátorka, že se k nám připojí pan doktor Stanislav Polčák, ale připojí se v průběhu webináře, také se zapojí teda do toho výkladu o postavení zastupitele a zpropaguje i naší knihu Právo pro obce, kterou jsme si pro vás připravili. Ti, kdo byli na konferenci ve Zlíně, tak už si ji mohli i koupit, respektive koupit si ji mohli i ti, kdo na konferenci nebyli. A pokud si ji doteď nekoupili, tak samozřejmě po webináři můžou tak učinit na oficiálních distribučních kanálech. O tom vám víc řekne teda pan čestný předseda. A zatím zahájíme výklad. Určitě klaďte dotazy, jaké vás budou zajímat k čemukoliv, co se týká ať už tedy postavení zastupitele nebo obecně klidněji toho obecního práva. A pokud budeme vědět, tak rádi odpovíme, pokud ne, tak si na vás můžeme vzít kontakt a dohledat posléze. A já se zeptám, jestli mám nasdíleno tak, aby to viděl i někdo jiný než já. Ano, potvrzuju, že vidíme tvoji obrazovku, máš nasdíleno. Tak to jsem rád, takže můžem se do toho vrhnout. Tady máte něco o té struktuře webináře, která tak nějak by měla pokrýt základy toho postavení zastupitele. A povíme si něco o tom, co to je vůbec zastupitelstvo jako orgán, potom jak vzniká mandát člena zastupitelstva, případně jak zaniká a vůbec povaha toho mandátu jako takového. Pan doktor Polčák, kromě toho, že vám poví něco o knize, tak se pak ujme tématu, v kterém je opravdu hodně kovaný, a to je střet zájmů člena zastupitelstva obce. Poté si povíme něco o tom, co je asi to hlavní, co vás zajímá, o právech a povinnostech teda člena zastupitelstva obce. A pak o tom, co vás nepochybně zajímá také, a to je odměna za výkon funkce člena zastupitelstva, případně i související plnění. Jak už vidíte, pokud jste byli na nějakém z předchozích webinářů, případně na konferenci ve Zlíně, opět teda na snímcích, kam se vejdou, jsou obrázky PANT, ať už teda reálných nebo generované umělou inteligencí, aby ten, kdo se nebude chtít vzdělávat nebo ho to nebude bavit, tak mohl aspoň koukat na obrázky.
Pustíme se do toho. Zastupitelstvo jako orgán obce, předpokládám, že vy všichni tady jste členové zastupitelstva, případně alespoň zaměstnanci obcí, takže o zastupitelstvu víte ty základy i bez dnešního webináře, nicméně, aby jsme nějak zahájili. Zastupitelstvo je jediný orgán obce, který je zmíněn v ústavě, konkrétně v článku 101, kde se praví, že obec je samostatně spravována zastupitelstvem. To samé se pak odráží v paragrafu 5 odstavec 1 zákona o obcích, kde pak jsou jmenovány i ty další orgány obce, které znáte. V ústavě je jenom skutečně zmíněno to zastupitelstvo. Ty další orgány samozřejmě jsou rada, obecní úřad, případně starosta obce, případně pak další orgány obce jako komise, kterým byl svěřen výkon přenesené působnosti, obecní policie a tak dále. To zastupitelstvo je skutečně vrcholný orgán obce, je to kolektivní orgán a je zcela klíčový v samostatné působnosti. Čili v tom, jak obec vykonává svoji samosprávu, což je předmět teda toho, jak už se vyplývá z toho pojmu práva na samosprávu, takže to zastupitelstvo je opravdu ten orgán, prostřednictvím něhož občané bezprostředně mohou spravovat své záležitosti. Ostatní orgány obce jsou od zastupitelstva odvozené, a to ať už přímo nebo nepřímo. Přímo typicky rada a starosta, které přímo teda zastupitelstvo volí. Nepřímo pak ti ostatní, třeba obecní policie, kterou zastupitelstvo zřizuje, respektive nemusí zřizovat. Obecní úřad pak například stanoví rada obce počet zaměstnanců v obecním úřadě, která pochází teda od zastupitelstva, takže ten obecní úřad má nepřímou legitimitu spojenou se zastupitelstvem. A je to opravdu jediný orgán obce, který je volený v přímých volbách. Samozřejmě občané se mohou podílet na správě té obce též místním referendem přímo, ale pokud jde o orgány, tak skutečně to zastupitelstvo je jediný přímo volený orgán. Jak už jsem říkal, to zastupitelstvo je klíčové v samostatné působnosti obce. Přenesenou působnost může vykonávat opravdu v nějakých úplně ojedinělých, zřídkavých případech, typicky pro obce, které jsou typické ve Sdružení místních samospráv, jsou obce, které nemají radu obce. Tam třeba pak zastupitelstvo obce vydává jednak nařízení obce, typicky tržní řád, což se děje v přenesené působnosti, a pak může vydávat třeba, když si to vyhradí, a územní opatření o stavební uzávěře, které se také vydává v přenesené působnosti. Nicméně to hlavní gro činnosti zastupitelstva je v samostatné působnosti. Tady máte paragraf 35, citovaný, respektive jeho první dva odstavce ze tří, kde je definována samostatná působnost. Je to opravdu vymezení velmi příkladné a široké. Tak nějak úplně obecně můžeme říct, že teda v samostatné působnosti obce jsou záležitosti, které jsou v zájmu obce a jejich občanů, pokud nejsou svěřeny buď krajům nebo orgánům státu. Máte tam teda pak v tom odstavci 2 nějaké teda bližší vymezení, jednak paragrafy v zákoně o obcích, kde jsou upraveny pravomoci zastupitelstva, což je to 84-85, nebo rady obce, což je paragraf 102. A pak teda i příkladmo vymezeno, že tam patří nějaký teda vytváření podmínek pro rozvoj sociální péče a pro uspokojování potřeb občanů, z nich některé ty potřeby tam máte demonstrativně vypočteny. Důležitý je taky paragraf 8 zákona o obcích, kde je stanoveno, že pokud nějaký zvláštní zákon upravuje působnost obcí a výslovně nestanoví, že jde o přenesenou působnost, tak platí, že jde o samostatnou působnost. Je to opravdu tak, že to ten zákon může stanovit různými vlastně slovními obraty. Nemusí tam být výslovně napsáno, že jde o výkon přenesené působnosti.
často se taky objevuje, že jde o výkon státní správy, tak to je taky stanovení toho, že jde o přenesenou působnost, pokud je to svěřeno orgánu obcí. Tady jenom tak stručně nejdůležitější pravomoci zastupitelstva, které jsou v tom paragrafu 84 a 85, je jich tam samozřejmě mnohem víc, ale tady to, co je asi nejpodstatnější obecně i pro ten obecní život, volba starosty, místo starosty a členů rady, jak jsem říkal, ostatní orgány obce jsou přímo a nepřímo odvozeny od zastupitelstva, tady to jsou teda ty, co jsou odvozeny přímo. Schvalování rozpočtu obce, rozpočet je nějaký plán finančního hospodaření, důležitý samozřejmě pro provoz obce a pro výkon té samostatné působnosti, takže také je zásadní pravomoc zastupitelstva. Vydávání obecně závazných vyhlášek, kterými můžete regulovat určité záležitosti v obci. A rozhodování o nabytí a převodu hmotných nemovitých věcí. Samozřejmě nemovité věci obecně ze zákona mají takové zvláštní postavení. Už to, že většina, respektive ty nejvýznamnější z nich jsou evidovány ve veřejném seznamu v katastru nemovitostí. V zákoně obcí se to projevuje tím, že o nabytí a převodu nemovitých věcí hmotné povahy musí rozhodnout zastupitelstvo, a to i v případě, že by to byl třeba pozemek o 5 m², tak tam se nelze zbavit toho, aby opravdu rozhodlo zastupitelstvo. A rozhodování o účasti obce v právnických osobách, ať je to zřízení například příspěvkové organizace nebo zřízení společnosti s ručením omezeným nebo nabytí nějakého podílu v nějaké obchodní korporaci a tak dále a tak podobně, nebo mimo jiné i účast ve spolku. Takže my, když třeba vstupujete do sdružení místních samospráv, tak po vás manažer, váš krajský a naše paní organizační manažerka po vás chce usnesení zastupitelstva, to není náš nějaký požadavek jenom tak, aby jsme si připadali důležití, že teda s námi musí souhlasit zastupitelstvo, ale skutečně je to požadavek zákona. Dále zastupitelstvo obce plní různé úkoly, které jsou stanovené zvláštními právními předpisy. Typicky můžeme zmínit velmi, velmi důležitou pravomoc rozhodovat o pořízení a schvalování územního plánu. To je působnost samostatná, avšak a není teda stanovená ani v zákoně o obcích vyhrazená zastupitelstvu, ale ten zvláštní zákon, který jí zakládá, tak jí zakládá zastupitelstvu, nikoliv některému z jiných orgánů. Zastupitelstvo má, kromě teda toho, co má vyhrazeno, ať už zákonem o obcích nebo zvláštními zákony, možnost si vyhradit vlastně jakoukoliv pravomoc samostatné působnosti s výjimkou pravomocí, které jsou výslovně vyhrazeny radě obce, typicky paragrafem 102 odstavec 2 zákona o obcích, ale můžou být vyhrazeny i zvláštními zákony. To je třeba ta už zmíněná pravomoc vydávat územní opatření o stavební uzávěře, ta je vyhrazená stavebním zákonem radě obce. Takže pokud existuje rada obce, tak si ji nemůže tuto pravomoc vyhradit zastupitelstvo. Dále teda po tomhletom spíše stručném úvodu se vrhnem na ten mandát člena zastupitelstva obce. Určitě pokud jste zvoleni, tak víte něco o tom mandátu, ale není určitě od věci si to zopakovat. Vidím tady dotaz od pana Víceslava Hanáka. Zastupitel byl pověřen usnesením k vypracování úkolu, který nebyl splněn. Jak lze toto se zastupitelem řešit? Má se usnesení o pověření zrušit? V případě kontroly kontrolním výborem bude stále nedokončený. K tomu se dostaneme, k tomu plnění úkolů. Pokud vydržíte, tak se k tomu dostaneme pak u těch práv a povinností. A tam si řekneme, že teda zastupitel má povinnost plnit teda úkoly, které mu uloží orgány, jejich je členem, ale ta vymahatelnost není nějaká tvrdá. Ale za dotaz určitě děkuju, dostaneme se k tomu. Pokládejte dotazy, ať už teda k tomuhle, pokud to bude v té prezentaci, tak třeba počkáme, než se k tomu dostaneme.
Pokud to bude k něčemu, co už bylo, tak samozřejmě zodpovíme hned. Pokud to bude k něčemu mimo, tak zodpovíme o nějaké přestávce ve výkladu. Ten vznik mandátu člena zastupitelstva obce je upraven obecně také už v ústavě, kde je teda stanoveno, že členové zastupitelstva jsou voleni při dodržení teda základních principů volebního práva, které jsou dodržovány ve všech volbách. Ústava nestanoví volební systém ani nějaké principy volebního systému ve volbách do zastupitelstev obcí. Asi víte, pokud jste dávali dohromady kandidátku, že teda ve volbách do zastupitelstev obcí mohou teda kandidovat volební strany, které jsou složeny buď z politických stran a hnutí nebo jejich koalice, nebo koalice politických hnutí a nezávislých kandidátů, nebo sdružení nezávislých kandidátů, nebo v extrémním případě dokonce i jednotlivý nezávislý kandidát může kandidovat do zastupitelstva obce. Jsou i obce, v nich se praktikuje tradičně to, že tam kandiduje sdružení nezávislých kandidátů, soubor nezávislých kandidátů, jednotlivců, kteří každý sám za sebe je kandidátem, každý sám za sebe je volební stranou a ten, kdo dostane teda z nich nejvíc hlasů, tak podle počtu členů zastupitelstev je zvolen. A tato praxe má teda nevýhodu v tom, že pak neexistují náhradníci, o kterých si taky něco řekneme. Vlastně standardní je to, že mandát člena zastupitelstva obce vzniká zvolením, což stanoví zákon o volbách do zastupitelstev obcí a ke zvolení člena zastupitelstva dojde ukončením hlasování. To je taková vlastně asi v laickém pohledu neúplně vlastně obvyklá úprava nebo jak to říct, neintuitivní, protože ukončení hlasování vzhledem k tomu, že máme dvoudenní volby, pokud tedy jde o standardní volby, tak se děje v sobotu ve 14:00, pokud tedy není hlasování prodlouženo z nějakých zákonem předpokládaných důvodů. Ve 14:00 dojde ke zvolení tedy celého zastupitelstva obce, přestože zvlášť teda pokud to je třeba hlavní město Praha nebo nějaká statutární města, tak to sčítání rozhodně ve 14:00 skončí často až nad ránem druhého dne, tak ten mandát vzniká ukončením hlasování. Já si tě dovolím přerušit, protože tady ano. Máme zajímavý dotaz přesně k tomuhle, tak ti ho dovolím si přečíst. Dobrý den, zvolení zastupitelé podají rezignaci na mandát člena zastupitelstva obce před ustanovujícím zasedáním. Mají mandát ještě do půlnoci toho dne. Děkuji. Mm-hmm. Jo, a to se dostáváme, já teda překliknu a hned to zodpovím. Další možnost vzniku člena mandátu zastupitelstva obce je při uprázdnění mandátu, kdy nastupuje náhradník. A náhradník nastupuje dnem následujícím po dni, kdy došlo k zániku mandátu. A skutečně ve chvíli, kdy rezignuje zastupitel na mandát, je to teda tak, že zastupitel řadový může rezignovat písemně, zatímco pokud je to starosta nebo teda primátor ve statutárních městech, tak ten vždy rezignuje, pokud chce rezignovat i na mandát zastupitele, tak musí rezignovat na zasedání zastupitelstva. Je to tak stanoveno proto, že ten starosta nebo primátor je ten nejdůležitější, teda ten první mezi rovnými v tom zastupitelstvu a je žádoucí, aby pokud rezignuje teda nejenom na funkci, ale i na ten mandát, tak aby to zastupitelstvo okamžitě teda mohlo s tím něco dělat, typicky zvolit teda nového starostu nebo primátora. Skutečně pokud někdo rezignuje, tak mu ten mandát vyprší tím koncem toho dne, a náhradník nastupuje až další den, což má teda pak i jako důsledky do odměny. Ten, kdo rezignuje, tak do toho dne, teda kdy rezignoval, kdy mu zanikl ten mandát, tak ještě bere odměnu, zatímco tedy ten náhradník, pokud
náhradník vlastně, protože automaticky, pokud je tak není uvolněný, tak může brát odměnu jenom v případě, kde je všem neuvolněným zastupitelům nějaká odměna stanovená. Také od toho dne, kdy nastoupil. Samozřejmě se může stát, že se ho nepodaří zastihnout, že bude třeba někde na dovolené, bude mít vypnutý telefon, vy mu budete teda chtít oznámit, že mu vznikl mandát a neoznámíte, nevadí to, může samozřejmě se to dozvědět později a může samozřejmě i na ten mandát pak rezignovat, pokud by přesto, že byl náhradníkem, tak nechtěl být zastupitelem. S tím se pojí teda samozřejmě s těmi náhradníky zánik mandátu člena zastupitelstva, rozlišujeme zánik mandátu člena zastupitelstva ze zákona a zánik na základě usnesení zastupitelstva v zákonem stanovených případech. Ten zánik mandátu ze zákona, ještě se budeme bavit o slibu zastupitele, tak v případě, kdy zastupitel zvolený odmítne složit slib nebo ho složí s výhradou, tak mu automaticky ze zákona zaniká mandát. Pak dnem rezignace na mandát, skutečně zaniká teda tím dnem. Jak jsem říkal, starosta může rezignovat na mandát zastupitele pouze na zasedání zastupitelstva, ostatní zastupitelé i písemně, a v tom případě jim zaniká mandát v dnem doručení té rezignace. Je taková jako pře, a tady to asi můžu zmínit, zda může zastupitel, ten řadový, teda rezignovat písemně i k budoucímu datu. Podle mě nepochybně ano, protože jak se budeme bavit pak o principu volného výkonu mandátu, tak ten mandát je jako může s ním disponovat ten zastupitel, a pokud dnes se třeba rozhodne, že chce rezignovat až k 31.1., protože třeba od února má nějaké zaměstnání v zahraničí a nemohl by tu funkci vykonávat, tak není důvod mu v tom bránit a není důvod ho šikanovat natolik, aby musel donést tu rezignaci přesně v ten den nebo doručit nějak jinak přesně v ten den, který si vybral. Je fakt, že tady na to jsou rozdílné názory, existují i výklady, že to nelze podle současné právní úpravy a že opravdu je to striktně ten den, kdy je to doručeno. V zákoně teda je napsáno starostovi, ale počítá se, že stačí doručení na obecní úřad, protože tam pak je už věcí interní v rámci té obce, kdy se to k tomu starostovi dostane. Dále mandát zastupitele zaniká dnem jeho úmrtí, to je logické. Dnem zániku obce, to je v případě připojení obce k jiné obci nebo v případě sloučení obcí, to asi nikdo z vás řešit nebude během své kariéry, protože k tomu příliš často nedochází. A pak, co je nejčastější zánik mandátu, dnem voleb do zastupitelstva obce, typicky teda před skončením volebního období, ústavou je stanovena délka volebního období na 4 roky, volby se podle současného znění konají teda před vypršením vlastně těch 4 let, podle změny, která teď prochází legislativním procesem, změny ústavy, by se měly ty volby konat v pevně stanoveném termínu v říjnu, aby se neposouvaly stále blíže k prázdninám a nebyly třeba za pár volebních obdobích někdy na konci srpna, kdyby asi nebyla úplně valná ta volební účast. Vidím tady otázku od paní Lucie Drobné, jestli u místo starosty rezignace také stačí pouze písemně. Stačí, protože ten zákon vyžaduje tu rezignaci na zasedání pouze u starosty nebo primátora, takže místo starosta, pokud by chtěl rezignovat na mandát, tak může rezignovat tedy i písemně. Plus je třeba ještě rozlišovat rezignaci teda na mandát a rezignaci na funkci starosty nebo funkci místostarosty. Ta rezignace na funkci starosty nebo místostarosty, ta podle mě jde písemně i u starosty. Pokud by opravdu starosta, který je ve funkci starosty, chtěl rezignovat na mandát jako takový, tak musí na
zasedání zastupitelstva. Další spíše méně časté případy zániku mandátu člena zastupitelstva jsou v případě, kdy zákon předpovídá usnesení zastupitelstva. To jsou v podstatě tři případy. Ta první, ta se objevuje velmi, velmi zřídka, a to je pravomocné rozhodnutí soudu, kterým byl zastupitel odsouzen k nepodmíněnému trestu odnětí svobody. Samozřejmě, pokud je zastupitel odsouzen pravomocně k nepodmíněnému trestu odnětí svobody, tak už z praktického hlediska, že patrně nebude se moc teda účastnit případného zasedání zastupitelstva v nějaké dohledné době, tak dává smysl, že zákonodárce tady stanovil, že ten mandát tedy zaniká. A z důvodu ztráty volitelnosti to je o něco častější a je to v případě, kdy, zejména teda v případě, kdy zastupitel se přestěhuje do jiné obce, tak ztrácí volitelnost, protože už nesplňuje teda podmínku trvalého pobytu v obci pro to, aby tam mohl být volen zastupitelem. Zánik mandátu člena zastupitelstva z důvodu neslučitelnosti funkcí, ta je upravená v paragrafu 5 zákona o volbách, kde je teda jednak stanoveno, kdo může být teda členem zastupitelstva, a pak tam je ta neslučitelnost funkcí. Je tam neslučitelnost funkcí tak nějak vlastně ve zkratce s výkonem funkce zaměstnance obecního úřadu obce s pověřeným obecním úřadem nebo s rozšířenou působností nebo stavebního nebo finančního úřadu, pokud ten zaměstnanec v rámci toho svého zaměstnání vykonává státní správu s dopadem teda na tu obec, v které by měl být zastupitelem. Ta neslučitelnost funkcí na rozdíl od těch dvou předchozích, kdy je to dané, že teda pokud k tomu dojde, tak by zastupitelstvo mělo vyslovit zánik mandátu, tak u té neslučitelnosti tam umožní vlastně zastupitelstvo na ustavujícím zasedání nebo na tom zasedání, kdy třeba nastoupil ten dotyčný neslučitelný jako náhradník, tak mu umožní, aby do 3 dnů ukončil ten pracovní poměr zakládající neslučitelnost. A vlastně ten zastupitel pak musí předložit doklad o tom, že tak učinil, a v takovém případě zůstává zastupitelem a ten mandát ukončen není. V případě, že tu neslučitelnost nevyřeší, tak zastupitelstvo vysloví, že mu mandát zaniká. Důležité je, že opravdu to není tak, že by to zastupitelstvo mělo na výběr, že by to byla nějaká libovůle zastupitelstva, aby třeba v případě, kdy ten zastupitel úřadující se přestěhuje, tak pokud třeba je tam dobrá parta a chtějí si ho tam ponechat, tak aby teda se rozhodli, že nevysloví ten mandát zastupitelstva, měli by, pokud jsou naplněny ty zákonné předpoklady, ho vyslovit. Pokud ho nevysloví na nejbližším zasedání, tak ředitel krajského úřadu požádá obec o svolání mimořádného zasedání zastupitelstva do 21 dnů. A pokud ani na tomto zasedání není dosaženo zániku mandátu, tak ten zánik mandátu, pokud je to důvodné, vysloví sám ředitel krajského úřadu. Takže je tady nějaká i pojistka, pokud by to zastupitelstvo nebylo v tomto činné. Ten mandát nezaniká teda přímo dnem toho usnesení, ale zaniká uplynutím lhůty pro podání návrhu na obranu proti tomu usnesení k soudu, což je spíš taková zajímavost. Nepředpokládám, že by tohleto hodně z vás řešilo. A tady vidím dotaz od paní Řezaninové. Komu vznikne nárok na mandát v případě zániku mandátu současného zastupitele z důvodu změny trvalého pobytu mimo obec? Ano, to jsem tady říkal, že tam zaniká ten mandát. A jsme malá obec, každý kandiduje sám za sebe, tudíž není náhradník. Pokud není náhradník, tak tady podle toho...
Jo, tady podle toho ustanovení nemůže nikdo nastoupit a pak tam je někde v nevím jestli v druhém nebo v dalším odstavci, že pokud náhradník není, což je ten váš popsaný případ, tak to místo člena zastupitelstva zůstane uprázdněné, tak jak se uprázdnilo, tak zůstane uprázdněné až do konce volebního období. A skutečně, pokud máte 7 členů zastupitelstva, tak bude uprázdněn teda ten mandát a bude jich 6 do konce volebního období. Tady jsem zapomněl na to, že teda ten zánik mandátu ze zákona nastává dnem voleb do zastupitelstva nejenom při skončení volebního období, což je ta typická situace, ale i dnem takzvaných nových voleb, což by bylo v případě, kdyby třeba někdo rezignoval nebo se odstěhoval z obce v obci, kde je pouze 5 zastupitelů, tak poklesne počet členů zastupitelstva pod 5 a tím pádem budou se muset konat nové volby. Ty nové volby jsou upraveny zákonem, jsou tam dané lhůty, musí je teda vyhlásit ministerstvo vnitra, respektive ministr vnitra sdělením ve sbírce zákonů. A ty nové volby, ty mají vlastně takovou zvláštnost, že se konají v jednom dni, což je něco, co bylo diskutováno, že by mělo být standard v českém volebním právu, tak nakonec podle mě teda naštěstí se to neprosadilo, ale máme to už vlastně v nějaké specifické podobě u těch nových voleb, případně pak, pokud jsou opakované volby nebo opakované hlasování, když volby neproběhnou v pořádku, tak se konají v jednom dni a je to od 7 hodin do 10 večer. Tady se dostáváme teda k tomu osobnímu a volnému výkonu mandátu. Jak si můžete přečíst v zákoně o obcích, tak funkce člena zastupitelstva je veřejnou funkcí, to si myslím, že tak nějak máte v paměti. Plynou z toho nějaké i pracovně právní konsekvence, které si řekneme pak v tom posledním bloku. Důležité je, že člen zastupitelstva obce vykonává svůj mandát osobně a v souladu se svým slibem, který si pak řekneme v právech a povinnostech, a není vázán žádnými příkazy. V souladu se svým slibem, to je spíš nějaká jako nějaký morální apel tady v tom ustanovení, kde ten slib je samozřejmě formální nutností k tomu, aby byl mohl být začít vykonáván mandát zastupitele obce. A to, že se teda mandát vykonává osobně, z toho samozřejmě plyne, že není možné nějaké zastoupení, není možné, aby třeba za chybějícího zastupitele hlasoval nějaký jeho kolega nebo někdo třeba z jeho rodiny nebo, já nevím, advokáta, aby si poslal na zastupitelstvo místo sebe, protože skutečně ten mandát je striktně osobní, jako v podstatě veškeré politické funkce veřejné, a zastupitelstvo určitě členství zastupitelstvu můžeme řadit mezi politické funkce. To je teda ten osobní mandát, ten volný výkon mandátu, ten plyne z toho, že teda zastupitel není vázán při výkonu mandátu žádnými příkazy, to znamená, že nemůže ho nutit, ať už jeho volební strana nebo politická strana, která je členem, nebo někdo, komu je zavázán nějak jinak, aby prostě nějak hlasoval. Zastupitel sám podle svého svědomí se musí rozhodnout, jak bude hlasovat a jak bude třeba využívat i ta další práva, která plynou z mandátu člena zastupitelstva obce. Důležité je, často se s tím setkáváme a spíš to bude nějaký jako předvoj pro to, co pak si řekneme na konci, ohledně odměny a dalších plnění, které vyplývají z funkce člena zastupitelstva obce,
Výslovně je v zákoně stanoveno, že člen zastupitelstva obce nesmí být pro výkon své funkce zkrácen na právech vyplývající z jeho pracovně právního poměru nebo z jiného obdobného právního vztahu. Ten pracovní poměr, ten je jasný. Samozřejmě tam spadají i nějaké dohody o provedení práce, pracovní činnosti. Jiný obdobný právní vztah je, protože tam je teda pracovní poměr, tak to může být i služební poměr, ať už teda příslušníků bezpečnostních sborů nebo státních zaměstnanců, nebo případně nějaký právní vztah typu dodavatele, odběratele. Takže tohle to opravdu je potřeba mít na paměti. Ne ani tak, když jste ten zastupitel, respektive když jste ten zastupitel, tak to určitě je dobré mít na paměti proto, že se pak můžete ohánět tímto paragrafem a na vaší obranu může sloužit, ale zejména by to měli mít na paměti zaměstnavatele, případně některé další osoby, které jsou na druhé straně těch obdobných právních vztahů. V tomhle třeba typicky mi přijde v rozporu s tímhle ustanovením, když jsou v různých dotačních titulech dávány překážky tomu, aby dodavatelem nějaké části plnění, které pochází teda z dotované zakázky, byl člen zastupitelstva obce. Tady to je, si myslím, naprosto jasné omezení teda jeho práv, která vyplývají z jiných obdobných právních vztahů, v tomhle případě práva, aby se teda ucházelo to být dodavatelem té veřejné zakázky. Zvlášť teda takhle v případě, myslím si, že je to v kolizi v případě, kdy ten zastupitel nijak se nepodílí na výběru toho dodavatele. Samozřejmě pokud se na něm podílí, tak je to pak otázka střetu zájmů, s kterou pak naťukne a více rozvede pan předseda Polčák, který koukám, že tady asi ještě není, takže si můžeme vlastně nějak základně zodpovědět ten dotaz, který tady byl úplně na začátek. A přejedem si v té prezentaci trochu dál na povinnosti spjaté s funkcí zastupitele. A jeden z těch úkolů, který tam máte na druhé odrážce, nebo jedna z těch povinností je plnit úkoly, které tomu dotyčnému zastupiteli uloží orgány, jejich je členem. Není nějak specifikováno, jaké úkoly to mohou být nebo nesmí být. Samozřejmě lze dovodit, že se musí nějak týkat té funkce zastupitele. Asi kdyby zastupitelstvo uložilo členovi zastupitelstva úkol jít si večer zaběhat do parku, tak to těžko bude možné posoudit jako relevantní s ohledem na teda funkci člena zastupitelstva obce. Každopádně ty úkoly, což plyne taky z toho, co jsme si říkali, určitě nesmí být v rozporu s volným výkonem mandátu. Takže určitě nelze třeba zavázat zastupitele nějakým, aby třeba to vypadalo, že obec nebo většina zastupitelstva bude chtít, aby nějaké hlasování skončilo jednomyslně, tak nelze teda předtím třeba udělat nějaké hlasování ještě předchozí, v kterém zavážeme všechny zastupitele, aby v příštím hlasování hlasovali pro. Nelze třeba zavázat zastupitele, aby také samozřejmě to nesmí nějak zasahovat do práv zastupitele obecně. Pokud třeba zavážem zastupitele, aby podali všichni nějakou jako za sebe, jako fyzické osoby, námitku proti zásadám územního rozvoje kraje, tak to samozřejmě také nelze, protože můžem zastupitelstvu rozhodnout o tom teda nebo nějak jakoby se bavit a rozhodovat o tom, co udělá obec, ale nemůžem zasahovat do práv těch konkrétních zastupitelů. Každopádně, pokud byl zastupitel pověřen vypracováním nějakého úkolu, který je teda v zájmu obce a souvisí nějak s tou obcí,
a nebyl splněn, tak je tam skutečně teda politická odpovědnost v tom, že můžete teda poukazovat na to, že tento zastupitel byl pověřen něčím, teda neudělal to, respektive udělal něco, ale udělal něco, co zastupitelstvo nepovažuje za splnění toho úkolu. Není tam nějaká vymahatelnost, že by bylo třeba možné toho zastupitele nějak pokutovat nebo nějak ho jako donutit k tomu, aby udělal ten úkol, nebo na něm vymáhat škodu za to, že třeba zastupitelstvo chtělo navázat na ten úkol něčím dalším a protože nemohlo, tak zastupitelstvu vznikla škoda. A opravdu je to spíš povinnost politická, povinnost morální, řekněme. A v té souvislosti určitě lze doporučit zastupitelům ukládat pouze takové úkoly, k nimž se sami jakoby svolí, že souhlasí s jejich uložením. Asi nedává smysl, já nevím, zastupiteli, který je vzděláním třeba opravář zemědělských strojů, ukládat úkol, aby vypracoval nějakou složitou právní analýzu nebo finanční, nebo naopak třeba zastupiteli, který je právník nebo ekonom, tak mu ukládat, aby prověřil teda technický stav traktoru v majetku obce. Nebo případně i pokud někdo je teda jakoby technicky zdatný a vyzná se v traktorech, ale je velmi pasivní a dává jako ostentativně najevo, že jako nad rámec účasti na zasedání zastupitelstva nehne ani prstem, tak mu ukládat nějaké úkoly není úplně účelné, byť jako je to možné, protože skutečně tady přestože existuje samozřejmě v listině základních práv a svobod zákaz nucených prací, tak tady vzhledem k tomu, že teda je dána ta povinnost člena zastupitelstva plnit úkoly, kterému orgán jejich členem uloží, tak pokud to budou úkoly, teda které budou v pravomoci toho orgánu a nebudou v rozporu s volným výkonem toho mandátu, tak by skutečně měl ten člen zastupitelstva je plnit, tak když je neplní, tak vzhledem té nevymahatelnosti nelze doporučit je ukládat. Ohledně toho usnesení, které v té otázce také bylo zmíněno, tam jako je to skutečně ryze formální věc. Otázka taky je, jestli ten úkol jako je nutné nebo je vůbec relevantní, aby ještě byl teda splněn někým jiným, pokud nebyl řádně splněn tím, komu byl uložen. Pokud je nutné nebo je vhodné, aby byl splněn někým jiným teda pořádně, tak určitě je dobré teda schválit nové usnesení o tom, že se pověřuje někdo jiný. A pokud nikoliv, tak otázka je, jestli teda jak účelné je, že kontrolní výbor bude stále konstatovat, že ten úkol je nesplněn. Mně jako podle mě teda stačí, pokud to konstatuje jednou, a v případě, že se nic nezmění, tak tento závěr trvá. A v případě, že by se to změnilo, tak naopak by měl jako nově konstatovat, že splněn byl. A nicméně věřím, že vzhledem k tomu, že tam je opravdu velmi, velmi jenom měkká odpovědnost toho zastupitele, tak těžko v tomto nějak si pomoci jinak. No. Myslím si, že jako formálně není chyba, pokud to usnesení nebudete ani rušit, ani kontrolní výbor nebude stále teda konstatovat, že je nesplněno, ale ten závěr, že je nesplněno, teda bude trvat dál. A samozřejmě můžete naopak pověřit někoho jiného, pokud si myslíte, že je dobré, aby ten úkol skutečně byl splněn tak, jak si představujete. Já vás určitě vyzvu, abyste případně podávali další dotazy, protože pana čestného předsedu stále nevidím. Další dotazy nejsou a už pana čestného předsedu vidím, takže nevím, jestli mám zapojit nějak ještě slečnu moderátorku do toho, aby uvedla pana čestného předsedu nebo nikoliv.
Ano, Ale klidně shodím můžu. prezentaci. Pana předsedu samozřejmě vítáme. Vítáme pana Stanislava Polčáka, europoslance Evropského parlamentu a také čestného předsedu Sdružení místních samospráv. A pokud je pan předseda připraven, tak bychom mu předali slovo s jeho poselstvím, co se týká kompetence zastupitelů a také ohledně naší nové knihy. Tak pane předsedo, slyšíme se, vidíme se. Ano, já vás slyším, ale nemohu zapnout kameru, respektive nevím, jestli můžu zapnout sám, ale můžu, takže bezva, tak to jde. Zdravím všechny kolegy a kolegyně z Bruselu. Všem dobré, všechno dobré do nového roku, nepochybně. My jsme si to s Dominikem Hrubým trochu jaksi rozebrali to téma, takže on řekne vše, co se týká práv a povinností zastupitelů. Já jsem měl možnost část té jeho přednášky a výkladu sledovat a myslím, že je velmi kompetentní a také velmi erudovaný spoluautor té knihy Právo pro obce. Zároveň jsme si řekli, že já bych, aby mu trochu ulehčil s tím výkladem, že bych část toho výkladu řekl k otázce střetu zájmů, protože i tato problematika dopadá poměrně významně na obce a zároveň bych teda potom odkázal v této části na ten výklad, který je v té publikaci Právo obce, kterou ovšem také už vidíte na spuštěné prezentaci. Je důležité říct, že ta problematika střetu zájmu skutečně tíží a dopadá na každého zastupitele, protože není to pouze otázka dodržování speciálního zákona o střetu zájmu, ale opravdu už v obecním zřízení je v ustanovení paragrafu 83 věta, která jednoznačně dopadá na všechny zastupitele obce. Já si tady hnedka najdu a ta věta zní, že člen zastupitelstva obce, u něhož skutečnosti nasvědčují, že by jeho podíl na projednávání a rozhodování určité záležitosti v těch orgánech obce mohl pro něj znamenat výhodu nebo škodu, a to také i pro osobu blízkou nebo fyzickou či právnickou osobu, kterou zastupuje na základě zákona nebo plné moci, k tomu se ještě dostaneme. To všechno je označováno v obecním zřízení jako střet zájmu. Je povinen sdělit tuto skutečnost před zahájením jednání orgánu obce, který má danou záležitost projednávat. To je vlastně jedno jediné ustanovení obecního zřízení, které celou tu problematiku střetu zájmu dopadajícího na každého zastupitele popisuje, proto jsem si jej dovolil přečíst, samozřejmě pokud by to bylo delší, tak už bych ten zákon necitoval. To, co je důležité sdělit, že tento zákon, to znamená obecní zřízení, jak jsem řekl, dopadá na všechny obecní zastupitele a spočívá vlastně v té oznamovací povinnosti o té kolizi zájmu. Zároveň je důležité také poznamenat, že všechny volené představitele, kteří podléhají tomu speciálnímu zákonu, tak na něj dopadají ty povinnosti v daleko širším rozsahu podle zvláštního zákona o střetu zájmu. To, co jsme si tady v této části řekli, tak vlastně dopadá na každého, ale na ty třeba starosty nebo uvolněné členy zastupitelstva u těch vyšších obcí, u těch vyšších obcí, jako jsou třeba obce s rozšířenou působností, to dopadá i na místostarosty obcí, byť jsou třeba i neuvolnění, tak to dopadá i na ně, tento zvláštní zákon. Ale tomuto pravidlu, které je v obecním zřízení, ale také v zákoně o krajích a i v zákoně o hlavním městě Praze, tak toto skutečně tyto povinnosti musí dodržovat všichni zastupitelé bez rozdílu, i když nejsou pro výkon funkce jakkoliv dlouhodobě uvolnění nebo prostě mají jenom běžnou funkci zastupitele. Důležité je říci, že vlastně tato povinnost nedopadá na nečleny zastupitelstva obce, kteří zasedají taky v určitých orgánech obce. Klasicky je to prostě komise obce, kde zasedají i nečlenové zastupitelstva. Tyto povinnosti samozřejmě nevážou, což může být považováno za jisté negativum, nicméně zákonná úprava takto zní. A není možné ji přenášet na ty členy orgánu, byť jsou členy stejného orgánu,
u jehož stolu sedí i ti členové zastupitelstva, tak ti tu povinnost mají, ale nečlenové zastupitelstva tu povinnost nemají. Kdy je povinností každého zastupitele ten svůj střet zájmu oznámit? Jak jsem řekl, ta základní povinnost nebo vlastně jediná je oznámit ten svůj střet zájmu, tu kolizi se zájmem obce. A to ať spočívající v tom prospěchu či ke škodě zastupitele, tak musíte to oznámit v okamžiku, kdy je ta záležitost projednávána. To znamená, kdy se ten bod projednává. Není to otázka, kdy už se třeba o té věci hlasuje. Měli byste tak učinit hnedka na začátku, pokud je vám ten střet zájmu jasný. Samozřejmě pokud ten střet zájmu vyplyne třeba až v průběhu toho jednání, tak je důležité každopádně vždycky toto své oznámení učinit a učinit tak, aby bylo také uvedeno v zápise. Protože tím je také pro vás jako deklarováno jednoznačně, že jste tu svoji zákonnou povinnost splnili. Nejste i v případě deklarovaného střetu zájmu vyloučení z projednávání té věci, nemusíte nikam odcházet a dokonce o té věci můžete hlasovat. V právní úpravě došlo k určitým změnám. Já teď budu mluvit o tom, co již vlastně platí. Dříve platila trochu odlišná právní úprava, o tom už asi není důležité pojednávat, protože bychom se měli bavit zejména o té platné právní úpravě. Jak jsem řekl, nemusí se jednat pouze čistě o výhodu nebo nevýhodu pro sebe sama. Může se jednat také o tyto výhody či nevýhody pro osoby blízké, pro společnost, pro kterou třeba pracuje, nebo pro vlastní firmu, kterou vlastní ten zastupitel. Všechny tyto situace ten zákon postihuje. To znamená, je důležité si uvědomit, že ta výhoda, která může být důsledkem toho projednávaného bodu u té obce, ať je to třeba zřízení určité cesty přístupové, která je ryze účelově jaksi činěna třeba určité přístupové komunikaci, tak pokud to není vlastní pozemek sice zastupitele, ale například jeho bratra, tak to může být také považováno za střet zájmu. Ale jak jsem řekl, může o té věci přímo ten zastupitel rozhodovat, musí však to oznámení učinit. Pro vás je skutečně důležité, abyste také měli ty své povinnosti deklarovány, splněny a byly uvedeny v tom zápisu, jak jsem hovořil, protože občas vystává spor, jestli prostě ten zastupitel ty svoje povinnosti skutečně splnil a tím zápisem je to postaveno úplně jednoznačně najisto. Pokud se jedná o nějaké volnější typy vztahů mezi zastupiteli a třeba jejich kamarády nebo osobami, které jim nejsou natolik blízké, tak na to již dané ustanovení nedopadá a ta hranice není úplně ostrá. Nelze říct, kde ta osoba už je danému zastupiteli tak blízká, že je třeba tu výhodu či nevýhodu nebo tu její situaci pociťuje jako sobě vlastní. Je to vždycky o osobním pocitu. Já mohu pouze doporučit, aby spíše i pro klid každého zastupitele, aby spíše oznamoval víc než méně. Ve většině případů stejně v těch obcích jsou, myslím, že ty vzájemné vztahy docela jasné a zřejmé. I tak, pokud to není zcela jaksi bez všem jasné, například s tím, že ví, že tam mají prostě konkrétní pozemky, doporučuji vždycky to oznámení učinit. My jsme v té naší publikaci, o které hovoříme a budeme ještě trochu snad moci hovořit ještě v zápětí, tak jsme popsali celou řadu konkrétních situací, kdy k tomu střetu zájmu může dojít a to doporučení je tam vlastně úplně stejné. Chce-li se zastupitel vyhnout zbytečné politizaci problému, že něco neučinil, co učinit měl, tak je lépe, aby asi toho oznamoval přeci jenom více, aby potom ty spory nevznikaly a nemohl být tento konkrétní zastupitel
jakkoliv popotahován, že si nesplnil svoji zákonnou povinnost. Nicméně je důležité říci, jaké jsou vlastně důsledky spjaté s tím, že zastupitel nesplní tu svoji povinnost, kterou má podle zákona, to znamená podle zákona o obcích, nebo jak se taky říká, obecního zřízení. Ty politické nechávám stranou. Důležité je říci, že vlastně s tím nesplněním té zákonné povinnosti sám zákon výslovně žádné sankce a žádné důsledky nespojuje. Je zde ovšem jedna výjimka, která je dovozena judikaturou Nejvyššího správního soudu, který v jednom rozhodnutí připustil možnost, že pokud by zatajený střet zájmů mohl mít v takových extrémních případech vliv na rozhodování jeho kolegů, to znamená toho zastupitelstva, že by s ohledem na tu znalost o jeho střetu zájmu byl důvodný předpoklad, že by ti zastupitelé hlasovali jinak, tak to u některých typů rozhodnutí, kde se zkoumá zákonnost těch rozhodnutí, klasicky je to v případě schvalování třeba územního plánu, takzvané opatření obecné povahy, teď jich bude i zastupitelstvo schvalovat v důsledku schválení konsolidačního balíčku asi také více, tak tam ta zákonnost, ta by mohla být napadnuta. Ale v zásadě u jiných forem běžného rozhodování to samotné rozhodnutí zastupitelstva s ohledem na to, že nějaký jeho člen si zatajil ten svůj vztah k té věci, tak to nemá vliv na samotné rozhodnutí nebo na jeho zákonnost. I ostatně, jak jsem řekl, sám dotčený zastupitel může o té věci hlasovat, což mnohdy je voliči pojímáno jako opravdu negativní jev, ale prostě tak ta právní úprava zní. Tudíž i ten zastupitel, který ten střet zájmu má, může v té i své vlastní věci konkrétně hlasovat. Možná důležitá poznámka spočívá v tom, že je samozřejmě připuštěno revokovat usnesení zastupitelstva, například i z důvodu toho zatajeného střetu zájmu té kolize, kterou ten zastupitel měla, neohlásili. Tam však je důležité tu revokaci provést do doby, než například dojde k realizaci určité smlouvy nebo takzvanému prostě nabytí těch práv, které jsou například tím konkrétním rozhodnutím zastupitelstva realizována. Klasicky je to prostě uzavření následné smlouvy. Tak to, ta revokace je přípustná, ale nemůže jít do okamžiku, kdy už jsou ta práva realizována uzavřením toho zvláštního právního aktu. Možná tolik tedy ve stručnosti k tomu zákonu o obcích. Já bych ještě chtěl poukázat na to, jak jsem řekl, že na celou skupinu volených představitelů samosprávy dopadá zvláštní zákon o střetu zájmů. Ten má celou řadu povinností, obsahuje celou řadu oznamovacích povinností ze strany volených členů zastupitelstva. A to by chtělo asi na zvláštní seminář. Vůbec se nemůžeme této šíři problematiky z celého zvláštního zákona věnovat. Já bych možná jenom věnoval přeci jenom důraz na jednu, na to rozčlenění, na tu jednu základní věc, na koho vlastně tedy ten zákon o střetu zájmu dopadá. Dopadá z hlediska územní samosprávy na volené představitele, to v prvním sledu, a v druhém sledu na vedoucí úředníky toho územního samosprávného celku. A pokud jde o ty volené představitele, to je asi věc, která zajímá účastníky tohoto webináře asi nejvíc, tak se jedná, a myslím, že to všichni víme, o starostu obce, ať je uvolněný či neuvolněný, tam to nehraje roli, to znamená tomu zvláštnímu zákonu a všem těm oznamovacím povinnostem průběžným, vstupním, výstupním podléhá ten starosta vždycky. I díky činnosti SMSČR se podařilo schválit novelu zákona o střetu zájmu, která
podstatnou část těch volených představitelů v těch dalších funkcích u místostarostů obcí a členů obecních rad, kteří nebyli uvolněni pro výkon té funkce, tak je z tohoto zákona výjima, což byl obrovský pokrok nebo posun velmi kritizovaného dřívější právní úpravy toho zákona o střetu zájmu. A je dobře, že k těmto úpravám parlament i pod kritikou ústavního soudu přistoupil. A že tyto skupiny osob jsou dneska z toho zákona vyňaty. To znamená, dnes i neuvolněný místostarosta obce, toho pověřeného s tím pověřeným obecním úřadem, tak ten je již ten již až tento podléhá tomu zákonu o střetu zájmu a v případě těch členů obecních rad, tak se jedná o té úrovně obce s rozšířenou působností. To znamená neuvolnění členové obecních rad těch obcí dvojkového typu, jak my říkáme klasicky, tak ti na těchto obcích dvojkového typu tomu zákonu nepodléhají nově od loňského roku. Takže to asi je tolik jenom velmi rychle, stručně. Problematika střetu zájmu podle zákona o obcích, tak jak dopadá na všechny členy zastupitelstva obce. Mohu vás, pane předsedo, ještě vám položit nějaké dotazy, které naši účastníci napsali během vašeho výkladu. Ano. Mám tady dotaz od paní Jandové, která se ptá, zdali jsou nějaká povolání, kvůli kterým nemůže být občan zvolen starostou obce. Například soudní znalec může být i starosta? Ano, může být i starosta, tomu nic nebrání. Je pouze neslučitelnost těchto funkcí dána u výjimečných ústavních funkcí, například člen soudu, respektive soudce, teda nemůže být členem ani starostou obce, nemůže být členem zastupitelstva obce. Obecně zákon o obcích ustanovení o neslučitelnosti funkcí má také, odkazuji na něj, je to tuším v paragrafu 5 nebo 6, mohu jej si mezi tím mezidobí přečíst a ukázat vám přímo ten výčet. Je to klasické, že nemůže být členem zastupitelstva obce ten, který je ve vztahu podřízenosti, závislosti ke svému zaměstnavateli v rámci obce. To znamená, tady platí určitá neslučitelnost, která je v zákoně o obcích uvedena, ale na soudní znalce se takováto neslučitelnost nestavuje. Děkuji vám. Pak tady máme dotaz, který už jste částečně odpověděl, přes toho přečtu. Zdali pan je zastupitel a je také letitým předsedou sportovního spolku v jejich městě. A ptá se, zdali má povinnost vlastně při každém projednávání nějaké záležitosti, která se týká toho jejich tělovýchovné jednoty, hlásit teda střet zájmu. Pokud je to již v té obci vlastně věc zaužívaná, že o ní vlastně široká veřejnost ví, tak by ten to oznámení činit nemusel, zvláště pokud je učinil už několikrát. Nicméně s jisté opatrnosti bych mohl doporučit, pokud se jedná například o přidělení dotace pro ten tělovýchodný oddíl, tak to oznámení učinit. Já chápu, že je to otravné, ale jak zároveň říkám, s tím porušením té oznamovací povinnosti taky není spojen přímý důsledek. To znamená, tam, kde není žalobce, není ani soudce. Dobře, já vám děkuji. Dotazy jsou zodpovězeny. Takže předávám slovo zpět vám, pokud ještě máte chvíli čas, po případě Dominikovi, a budeme pokračovat ve výkladu. Jo, děkuji mnohokrát. Já už jsem vlastně ten střet zájmu jako takový snad zodpověděl. Ve výsledku bych mohl odkázat právě na tu naši publikaci, která se této kapitoly, která vím, že je živá a že vlastně zastupitelé, ale všechny volené představitele obcí velmi zajímá. Byla taky předmětem rozsáhlé kritiky SMOSČR, která nakonec vyústila ve změnu zákona až zásahem ústavního soudu nebo parlamentu, tak my se v té naší publikaci těm typovým jevům, na které ten zákon dopadá, jak si je věnujeme poměrně snad rozsáhle, snad
V té publikaci najdete odpovědi na všechny vaše otázky, které se střetem zájmu jako takovým souvisí. Zároveň ale chci také říci, že vlastně ta publikace je jedním z prvních ucelených monografií, která popisuje snad všechny situace, s nimiž se může představitel obce, ať tedy úředník nebo člen zastupitelstva obce nebo starosta, setkat. To je, myslím, že velmi důležité zde podtrhnout, že takováto publikace dneska nebyla ještě na trhu dostupná. Jsou ty různé obory práva skryty právě v různých monografiích nebo drobných příručkách. Nám šlo o to z hlediska praktického obsáhnout všechny tyto oblasti, které mohou členy zastupitelstva a úředníky tížit, s nimi se mohou potkat. A já myslím, že i kolegům, panu vedoucímu kolektivu, panu Svejkovskému, panu kolegu Průšovi, se podařil obrovský kus práce. Já nesmím zapomenout samozřejmě i na Dominika Hrubého, protože ten odvedl obrovský kus práce a velmi kvalitního textu. Také na usměvavou ženskou tvář našeho hlavního kolektivu a šéfku legislativy Somoso Čero Jindru Tužilovou a také tým Somoso služeb pod vedením Honzy Bartonička. Vlastně všichni ti autoři jsou v té knižce uvedeny. My se v ní věnujeme také spolupráce a partnerství samospráv. Věnujeme se samostatné působnosti, jaké jsou práva, povinnosti zastupitelstva obce, rady obce, nebo účasti třeba obce v rámci samostatné působnosti při zakládání právnických osob. To jsou velmi důležité kapitoly pro rozvoj každé obce. Máme tam výčet přesně konkrétních zákonů, kde obec musí realizovat svoji dokonce přenesenou působnost. Ten výčet je poměrně rozsáhlý. Mě i samotného překvapil, jaké všechny povinnosti pořád musí i ty nejmenší obce v rámci přenesené působnosti vykonávat a činit. Máme tam ustanovení o veřejnoprávních smluv, přestupkové řízení, místní referendum, hospodaření s majetkem obce. Je tam opravdu ten rozsah té publikace je skutečně rozsáhlý a velmi zahrnuje, prostě snad postihuje snad všechny kapitoly, s nimi se prostě může ten představitel obce setkat. Je to 600 stran textu. Myslím, že velkou výhodou té knihy je, že má poměrně detailní obsah, takže byste měli být schopni velmi jednoduše v tom podrobném obsahu najít tu kapitolu, která vás zajímá, a v ní už najít to, co je pro vás podstatné, ale také má poměrně zevrubný rejstřík hesel, takže i s konkrétními odkazy na konkrétní stránky, kde se ta daná problematika popisuje, takže vlastně by nemělo být tak zas složité si najít pouze to, co vás danou chvíli zajímá. Je jasné, že nikdo nebude tu knížku číst asi jako celek hned na poprvé, ale to, co by se vás zajímalo, tak byste měli rychle dohledat a to by snad tato publikace měla i tímto rejstříkovým aparátem a tím podrobným obsahem snad splňovat. Tak tolik za mě. Výborně. Já vám moc krát děkuji za váš přínos na našem webináři, děkujeme za návštěvu a já tady předávám slovo Dominiku Hrubému, který může pokračovat ve své prezentaci. Děkujeme, pane předsedo. Také děkuji a všem dobré. No, já děkuji panu předsedovi za skvělý exkurs do střetu zájmu. Jak tady píše v chatu pan Radek Škrdland, skutečně je taková mezera v zákoně, na kterou jsme ji narazili s jedním zastupitelem, který je voják z povolání, že pokud jste voják z povolání, tak nemůžete být starostou, můžete být zastupitelem, není to neslučitelnost s funkcí zastupitele a není to ani úplně věc toho zákona, respektive vůbec to není věc zákona o obcích nebo o volbách do zastupitelstev obcí, ale je to záležitost zákona o, myslím si, že o služebním poměru vojáků z povolání, nebo jak se ten zákon jmenuje, kde je teda napsáno, že pokud vykonáváte funkci v obecní samosprávě, za kterou ze zákona náleží odměna, tak se vám přerušuje ten služební poměr a ten může být přerušen maximálně na nějaký počet let a pak končí. A samozřejmě
Dávalo by to smysl v případě uvolněných funkcí, kdy skutečně jste uvolněni a nevykonáváte ten služební poměr. U těch neuvolněných ten starosta se tam dostal tak, že bohužel, teda ne bohužel, bohužel se dostal tam ten starosta tak, že starosta má odměnu ze zákona nějakou povinně, a to minimálně ve výši 0,3násobku odměny uvolněného starosty. Takže když jste neuvolněný místostarosta, tak žádnou odměnu ze zákona pobírat nemusíte, takže můžete být místostarosta jako voják z povolání, zatímco starosta ne, takže to je skutečně taková mezera v zákoně, kterou by bylo dobré nějak opravit, až se tato legislativa bude někdy řešit. Vrhneme se na ty práva a povinnosti a určitě tady budu rád, když se budete ptát, co vás zajímá, protože já zase vemu nějakou tu kostru, kterou někteří z vás asi znají, ale určitě je dobré si ji připomenout a nějak ucelit a případně ji vyjevit těm, kdo třeba o tom neslyšeli. Jak jsme říkali, ten slib zastupitelstva obce je důležitý, máte tam jeho znění, já ho nebudu číst. Vidíte, že je teda ve třech variantách pro obce, města a městy se. Pokud náhodou, zvlášť teda předpokládám, že teda město je, každé město je patřičně hrdé na postavení města, ty městy se nám rozmáhají stále více. A pokud náhodou složíte slib v tom znění, že tedy slibujete, že v zájmu obce a jejich občanů a přitom jste městys, tak to podle mě z materiálního hlediska ničemu nevadí a ten slib jste složili v pořádku. Slib každý skládá na začátku prvního zasedání, kterého se účastní po vzniku mandátu, ať už teda po zvolení nebo po nastoupení jako náhradník, a skládá ho tak, že tedy po přečtení slibu typicky teda předsedajícím, to znamená nejčastěji starostou, pronese slovo slibuji a ten slib pak jeho text svrdí na nějaké listině podpisem. Podstatné je, že odmítnutím složení slibu nebo složením slibu s výhradou zaniká mandát člena zastupitelstva. To znamená, když byste třeba řekli, že sice slibuji věrnost obci, ale kromě místní části Vysoká Lhota, protože tam všechny nesnáším, tak to je teda složení slibu s výhradou a tím pádem vám také mandát zanikne, případně samozřejmě, když odmítnete ten slib na začátku prvního zasedání složit. Nepředpokládám, že s tímhle je nějaký větší problém, ale může se nějaký svérázný člen zastupitelstva objevit, který by mohl tímto přijít o mandát, takže určitě pokud třeba už působíte déle v obci, tak na to je dobré upozornit před tím složením slibu, aby každý si byl vědom těchto právních důsledků. Pak teda projedem ty základní práva, která jsou spojeny s funkcí člena zastupitelstva. Právo předkládat návrhy na projednání obecním orgánům. Výslovně je tam uvedeno, že teda návrhy lze předkládat zastupitelstvu, radě, výborům i komisím. Výbory a komise, pokud nebudete chtít a nevyvoláte to svými dotazy, tak tady nebudem probírat nějak zvlášť víc. A stačí asi říct tady na tom snímku, že výbory jsou iniciativní a poradní orgány zastupitelstva, kdežto komise jsou iniciativní a poradní orgány rady obce. Existují dva povinné výbory, finanční a kontrolní, povinné komise neexistují. A můžete si zřídit teda jakékoliv výbory, jakékoliv komise. A samozřejmě by to ideálně mělo mít nějaký racionální základ, jednak v tom, co potřebujete v obci řešit, to znamená často třeba v malých obcích je nějaká kulturní komise, kulturní výbor, která pořádá obecní akce. Případně výbor pro výstavbu, pokud děláte teda nějaký stav, nějakou širokou výstavbu obecní. Bylo by dobré teda zřídit pouze tolik výborů a komisí, kolik se podaří obsadit nějakými aktivními, aspoň průměrně občany. A jak už jsme říkali, ten mandát zastupitele, obecně teda ta působnost zastupitelstva se týká z drtivé většiny samostatné působnosti obce, proto i to právo předkládat návrhy
by mělo být využíváno teda v rámci samostatné působnosti obce. A také proto tam jsou tyto orgány, které v té samostatné působnosti působí dominantně. Není tam třeba právo předkládat návrhy obecnímu úřadu, protože můžete samozřejmě předkládat podněty obecnímu úřadu jako každá jiná osoba podle správního řádu, ale aby byl zastupitel nějak privilegován, že třeba bude navrhovat, nevím, nějaké zahájení řízení o odstranění stavby nebo něco podobného, to není důvod, protože skutečně je zvolen pro to, aby vykonával to právo na samosprávu, to znamená tu samostatnou působnost obce. Zastupitelstvu samozřejmě člen zastupitelstva může předkládat návrhy jednak k zařazení na plánovaný program, který visí nejméně 7 dní před zasedáním, a jednak v průběhu zasedání k zařazení, teda v průběhu na program. To právo předkládat návrhy samozřejmě, byť někteří třeba sveřepí zastupitelé si toho nejsou úplně vědomi, tak neznamená právo, aby těm návrhům bylo vyhověno, a dokonce ani právo na to, aby nutně byly na ten průběh zasedání zařazeny jako nějaký bod. Právo vznášet dotazy, připomínky, podněty. To je takové právo, které není až tak, řekněme, silové, že je spíš takové měkké, ale určitě se hodí, pokud je aktivní zastupitel, může se samozřejmě spoustu věcí takto dozvědět nebo spoustu věcí pohnout třeba směrem, který by rád. Ty připomínky, dotazy, podněty lze podle teda textace zákona vznášet na radu obce i na její jednotlivé členy. Opět teda na radu obce jako kolektivní orgán, typicky teda dopředu, aby mohla pak na svém jednání nějak se s nimi vypořádat. Na jednotlivé členy, klidně samozřejmě pro té jednotlivé členové rady jsou i členy zastupitelstva, tak na jednotlivé členy rady lze vznášet dotazy, připomínky, podněty i v průběhu zasedání zastupitelstva. Samozřejmě pak zvláště v případě těch dotazů ten člen rady logicky se může odvolat na to, že v hlavě teda nemá nějakou odpověď na ten dotaz, takže třeba i se spoluprací s příslušnými úředníky dohledá a zpracuje tu odpověď posléze. Dotazy, připomínky, podněty na předsedy výborů, kteří teda by měli nějak koordinovat agendu toho výboru a měli by být schopni samozřejmě zodpovědět, co ten výbor dělá, případně zajistit, že nějaký podnět a připomínka v něm bude vyřízen. A má to i tu souvislost, že předsedové výborů jsou ze zákona členy zastupitelstva s výjimkou teda osadního výboru, takže opět na předsedy výborů by mělo být možné v některých případech ty dotazy, připomínky, podněty dávat rovnou na tom zasedání. A další osoby, které teda nejsou už členy zastupitelstva, jsou statutárních orgánů právnických osob. Jejich zakladatelem je obec a vedoucí příspěvkových organizací a organizací složek, které obec založila nebo zřídila. Samozřejmě toto také spadá do samostatné působnosti, zřizování nějakých právnických osob, zakládání příspěvkových organizací, zřizování organizačních složek, případně nějaká majetková účast v nějakých právnických osobách již založených. Zastupitel, protože teda z titulu své funkce, protože se to týká samostatné působnosti, tak má tuto možnost nějak kontrolovat, zejména případně usměrňovat chod těchto právnických osob nebo organizačních složek. Povinnost těch adresátů je odpovědět písemně do 30 dnů. Samozřejmě pokud ty dotazy budou, připomínky, podněty budou vznášeny na ty členy zastupitelstva, kterými jsou buď teda členové rady nebo předsedové výboru na místě, tak pokud budou zodpovězeny, tak už není nutné pak písemně odpovědět, pokud na tom ten autor dotazu, připomínky, podnětu netrvá. Hodně kontroverzní je právo na informace,
které má teda zastupitel právo požadovat od zaměstnanců obce zařazených do obecního úřadu, ale i od zaměstnanců právnických osob, které obec založila nebo zřídila. Opět teda je možné samozřejmě se dotazovat ústně, to znamená, že když zastupitel bude na úřadě, tak může přijít za nějakým vedoucím odboru, položit mu teda nějakou žádost ústní o informaci a buď se dočká ústní odpovědi, anebo je povinnost poskytnout informace do 30 dnů od toho dotazu, samozřejmě písemně. Jak vidíte i v tom ilustračním obrázku, jak to teda vypadá, když někdo dostane ty informace a už je může konzumovat v listinné podobě. Subsidiárně na to právo na informace členů zastupitelstva se použije zákon o svobodném přístupu k informacím. Samozřejmě ne úplně bezmyšlenkovitě, protože ten zastupitel z titulu své funkce je takzvaným privilegovaným žadatelem, to znamená, že některá omezení těch toho práva na informace se pro něj neuplatní, protože potřebuje pro výkon té své funkce ty informace znát. Asi pokud by třeba je omezení práva na informace v tom, přitom, když obec nabývá něco ve veřejné dražbě a do té doby, než je ukončen ten proces, tak je výjimuto z povinnosti poskytovat informace, jednak podklady a jednak usnesení teda o tom, o té dané teda veřejné dražbě, respektive o tom, jak ta obec se do ní zapojuje, tak pokud je to zastupitel, tak samozřejmě pokud třeba nebyl na zasedání zastupitelstva, tak by bylo absurdní, kdyby teda ani i jemu se znemožnilo tyhle ty informace se k ním dostat. Musí to být informace, a to je občas ten kámen úrazu ve věcech, které souvisejí s výkonem funkce zastupitele. To znamená opravdu téměř výhradně v samostatné působnosti obce. A výjimečně, pokud třeba zastupitelstvo je tím orgánem, který kvůli absenci rady schvaluje územní opatření o stavební uzávěře, tak tam dává smysl třeba i v rámci tohodle toho, tam taky bude ten výkon funkce, takže tam i informace, které úplně nesouvisí třeba se samostatnou působností, poskytnou tomu zastupiteli. Setkáváme se, nebo spíš naši pověřenci pro ochranu osobních údajů než já, ale taky jsem v tomhletom měl asi nějaké dotazy v právní poradně, že se zastupitelé pídí po nějakých citlivých informacích o zaměstnancích obecních úřadů. Tam zase, byť to jako je samostatná působnost, tak tam stanovení počtu zaměstnanců je záležitost rady, stejně jako pak z jmenování vedoucích odborů. A pak ty pracovně právní vztahy jako takové má na starosti tajemník nebo starosta, pokud tajemník není. Pokud nevíte si rady v tomhletom, tak určitě se nebojte obrátit na svého pověřence pro ochranu osobních údajů, zvláště pokud využíváte službu pověřence od nás, respektive od naší sesterské společnosti SMS služby, tak se nebojte a zeptejte se jich, pokud nevíte. Pan David Rendl tady pokládá dotaz, pokud jsem zastupitel, zároveň podnikatel, který řeší s městem soukromé podnikatelské záležitosti, které rada vyhodnotila tak, že se k němu musí vyjádřit zastupitelstvo, je k projednání na zastupitelstvu třeba, abych předkládal návrh usnesení jako zastupitel, nebo zastupitelstvo má projednat žádost na základě dopisu a komunikace s radou, ve kterém jsem požádal radu o projednání problému na zastupitelstvu, ovšem jako podnikatel. A to je docela zamotaná situace. A pokud rada teda, pokud se nejedná o záležitost vyhrazenou radě, což asi ne, asi to je nějaká teda dodávka nebo služba nebo práce, která
která teda ze strany vás jako podnikatele asi pro město má být odvedena, respektive vyjednává se o tom, jestli bude nebo nebude, tak pokud rada si řekne, že teda se necítí kompetentní k tomu rozhodnout, tak asi je důvodné, aby se zastupitelstvo k tomu vyjádřilo. Otázka je teda, co zastupitelstvo nemůže nikdo nutit, aby něco projednalo. Samozřejmě ta rada obce je odpovědná zastupitelstvu a je volena a může být odvolávána zastupitelstvem, takže pokud by rada obce dlouhodobě teda se necítila schopná o ničem rozhodnout, tak by asi zastupitelstvo jí tam v tomhle složení nenechalo. Jo, tady doplnění dotazu, že jde o jednoduchou záležitost, požádal jsem o stanovení paušální částky za zábor veřejného prostranství. Mhm. No je otázka, tam je asi teda zrovna účelné teda oznámit ten střet zájmu, pak ať se to tam bude projednávat, ale to asi není jako úplně problém. Pokud to zastupitelstvo to nebude chtít projednat, pak ještě teda pokud jste to podali jako fyzická osoba, tak ještě existuje právo občana obce dávat připomínky podněty orgánům obce, které ten orgán musí nějak vyřídit. Takže i pokud je neprojedná, tak by měl vám nějak odpovědět, že teda třeba jako projednání rada se odmítla vyjádřit, zastupitelstvo odmítlo projednat v nejhorším případě, a respektive v tom lepším bylo projednáno, bylo rozhodnuto tak a tak. A vy jako zastupitel, samozřejmě si myslím, že to zastupitelstvo by bylo dobré, pokud ta rada mu to nějak předloží, tak čistě prakticky, aby to projednalo. A pokud z nějakého důvodu se k tomu nebude mít, tak pokud jste zastupitel, tak samozřejmě jste ve výhodě a můžete, podle mě nemusíte, ale můžete teda připomenout, tady je něco od rady a já jako zastupitel bych taky chtěl, aby se to projednalo a zároveň třeba můžete teda říct a hlásím teda, že na to mám ten střet zájmu. Ale chápu, že když tam budou nějaké složitější třeba osobní vztahy vzájemné, tak tady procesně se to pak může začnout drchat nějak úplně zbytečně. Projedem ty povinnosti spjaté s funkcí zastupitele, samozřejmě účast na zasedání zastupitelstva a jiných orgánů by měla být samozřejmostí, pokud není nějaký vážný důvod k opaku. K tomhle bych upozornil, že teda lze na účast na zasedání zastupitelstva, respektive jiných orgánů, vázat i odměnu neuvolněných členů zastupitelstva. Ty úkoly, které jsou uloženy orgány členů zastupitelstva, jsme už řešili. A pak takové deklaratorní povinnosti, které jednak samozřejmě měly být samozřejmostí, jednak se ale těžko definuje vlastně, co to jako je a co je jejich plnění řádné a co je jejich neplnění, je povinnost hájit zájem občanů obce a jednak a vystupovat tak, aby nebyla ohrožena vážnost funkce. Tady je dobré jenom dodat, že ten výkon funkce zastupitel trvá 24 hodin, 7 dní v týdnu, takže to není tak, že jenom třeba na zasedání zastupitelstva, ale ideálně i mimo by měl zastupitel jednat a vystupovat tak, aby nebyla ohrožena vážnost jeho funkce. Jak už jsme říkali, neplnění těchto povinností může být sankcionováno pouze v politické rovině. Samozřejmě pokud je to třeba ten dotyčný starosta, místostarosta nebo člen rady, nebo člen výboru, nebo člen komise, tak ta politická odpovědnost může vyústit v odvolání z nějaké z těch funkcí. Pokud v žádné z těchto funkcí není, tak politická odpovědnost je pak na voličích, aby třeba ho už příště nezvolili, pokud tyto povinnosti neplní. Důležitá věc je právní odpovědnost zastupitele, která je jednak občanskoprávní, ale i trestně právní. Kromě toho, že teda existuje ta odpovědnost politická, tak existují i tyto dvě roviny právní odpovědnosti. Opět víc o tom najdete tady v té naší knize Právo pro obce, kterou tady mám. A určitě bych tam, když bych ten opravdu rozsáhlý obsah nějak zalistoval, tak bych tady načel, že se tady někde hovoří o odpovědnosti členů orgánů obce, je to konkrétně teda strana 189,
A další, takže vidíte, že opravdu v té obci je všechno, v té knize je všechno o obcích, pardon. A ta občanskoprávní odpovědnost vychází teda z ustanovení nového občanského zákoníku, který vlastně ve zkratce tvrdí, že kdo přijme funkci člena voleného orgánu, tak se zavazuje, že ji bude vykonávat řádně a s potřebnou pečlivostí a s potřebnými znalostmi. A pokud to není schopen, tak tam je vyvratitelná domněnka, že jedná nedbale. Odpovědnost za škodu se řídí zákoníkem práce, což znamená, že tam je maximálně 4,5 násobek vlastně odměny, průměrné měsíční odměny za škodu způsobenou z nedbalosti, pak neomezená odpovědnost za škodu způsobenou úmyslně nebo pod vlivem návykových látek. Určitě bych doporučoval zřídit, zejména teda pro starostu, místostarostu, pojištění odpovědnosti, aby případně ta odpovědnost nebyla tak citelná, pokud náhodou by k ní došlo. Existuje teda samozřejmě i trestní odpovědnost. Členové zastupitelstva nemají nějakou imunitu po vzoru třeba členů parlamentu. Typické jsou třeba trestné činy porušení povinnosti při správě cizího majetku, tam to Bůh ví, proč není celé, a zneužití pravomocí úřední osoby. A to porušení povinnosti při správě cizího majetku je možné spáchat i z nedbalosti, což je teda ten případ nejčastější. Samozřejmě lze při výkonu funkce člena zastupitelstva obce spáchat i jiné trestné činy, jako je, já nevím, přijetí úplatku a další, jako, nebo nějaké pletichy při veřejných zakázkách. Nicméně předpokládám, že z nás, co jsme se tady sešli, se ty úmyslné trestné činy nikoho netýkají. Ty nedbalostní se někoho bohužel dotknout někdy mohou. Takže určitě na tohle si dávat pozor. Ta povinnost péče řádného hospodáře, kromě teda té loajality, zahrnuje teda vlastně tu povinnost jako odbornou, což ve zkratce znamená, že byste měli vlastně mít odborné, aspoň základní odborné znalosti, víceméně o jakékoliv záležitosti, o které rozhodujete. Pokud to tak není, což je i popsáno v té knize, třeba pokud zpeněžujete nějaký hodnotný majetek, tak určitě není chybou, respektive je správným postupem, když si necháte udělat znalecký posudek, abyste věděli, jaká je teda cena obvyklá, za kterou byste to měli prodat, respektive neměli byste to prodat za nižší. Určitě mnohé z toho vykrýváme i my jako Sdružení místních samospráv a SMS služby, typicky administrace veřejných zakázek, málo kdo, včetně mě teda, je respektive jako málo kdo a ani já nejsem odborník na zákon o zadávání veřejných zakázek, na to máme odborníky právě v SMS službách. Málo kdo je třeba odborník na zákon o obcích, kde třeba já jsem o to na tom už asi trochu lépe, ale právě proto vám teda poskytujeme právní poradnu pro obce nebo třeba tu službu administrace veřejných zakázek a typicky teda tu službu pověřence pro ochranu osobních údajů. Vidím tady teďka dotaz, který klikl teď, jestli může být místostarosta zaměstnancem obce na pozici technického pracovníka péče o zeleň, údržba majetku. Ano, jak tady je uvedeno, může být místostarosta určitě pracovníkem obce technickým, který pečuje o zeleň a udržuje techniku, protože v takovém případě nevykonává státní správu ve vztahu k území obce. Kdyby byl úředníkem, tak by už ji vykonával a už by to byl problém. Typicky v případě, kdy je pozice účetní, tak ta nevykonává státní správu, ale ve chvíli, kdy ta účetní už začne třeba spravovat místní poplatky, zajišťovat jejich vymáhání a tak podobně, tak tam už je to státní správa, tam už je to problém. Jak tady správně uvádí tazatel paní Pavlína Kaufnerová,
tak pracovní poměr musí být schválen zastupitelstvem. Ať už je to pracovní poměr, nebo je to dohoda o pracovní činnosti, o provedení práce, tak tam, pokud je to pracovní poměr nebo dohoda se zastupitelem obce, tak je nutný předchozí souhlas zastupitelstva. Bez toho souhlasu je ten pracovní poměr neplatný, což je opravdu problém, takže určitě si dávejte pozor. A to i v případě, že to bude, já nevím, že zastupitel, protože třeba to nikdo jiný nechce dělat, tak bude sekat trávu v létě, tak dostane na to dohodu o provedení práce, tak i tak je nutné, aby to bylo schváleno zastupitelstvem. Zdá se to asi velmi přísné, ale těžko najít nějakou tu hranici a vlastně účel má být k tomu, aby vlastně nebyly vyváděny peníze z obce nějakým způsobem do majetku zastupitelů bez toho, aby nad tím byla nějaká veřejná kontrola. Jsou i třeba, jak jsme teda tam měli tu trestní odpovědnost, tak se objevil jeden takový velmi smutný případ starostky obce, která právě skrz nějaké dohody o provedení práce páchala teda trestný čin, bohužel s úmyslným zaviněním. A pak teda naštěstí rezignovala, protože určitě nedělala dobré jméno územní samosprávy. Odměna za výkon funkce a související plnění jsou další věc, které byť teda asi mnozí z vás už znají, tak určitě jsou nedílně spjaty s výkonem funkce zastupitele obce a jsou velmi, velmi důležité. A základní rozčlenění teda uvolnění zastupitele, neuvolnění zastupitele, co to určitě každý z vás zná. Uvolněný zastupitel, ten obrázek nahoře, ten, kdo teda vykonává funkci zastupitelstva na místo svého civilního zaměstnání. Pokud měl zaměstnání, tak je z něj uvolněn pro výkon veřejné funkce. Naopak ten, kdo je neuvolněným zastupitelem, tak vykonává to civilní zaměstnání, například dole může dělat nějaké práce na poli v rámci svého civilního zaměstnání, samozřejmě může dělat i jakékoliv jiné práce. Spíše to jen tak schematicky ty obrázky, byť samozřejmě jak ten uvolněný v té funkci občas může vykonávat nějaké terénní práce, tak ten neuvolněný samozřejmě může ve svém civilním zaměstnání vykonávat kancelářskou práci. Ten druh výkonu funkce je obecně velmi podstatný pro to odměňování. Ty uvolnění zastupitelé jsou uvolnění ze zaměstnání pro výkon veřejné funkce a odměnu mají stanovenou zákonem v návaznosti na průměrnou mzdu v národním hospodářství. To tam chybí, Bůh ví proč. A pobírají teda odměnu pevnou od chvíle, kdy jsou uvolněni až do nějaké chvíle, teda, kdy se vzdají, nebo kdy jsou odvoláni, nebo kdy jim skončí výkon mandátu. Neuvolnění zastupitelé mají, pokud jsou v pracovním poměru, nárok na volnost náhradou mzdy nebo platu v rozsahu určeném obcí a odměnu mají stanovenou usnesením zastupitelstva v celých korunách a do hranice určenou zákonem, také v návaznosti na průměrnou mzdu. Důležité je tady, že opravdu ten nárok na volnost náhradou mzdy nebo platu je v rozsahu určeném obcí. Často se setkávám s tím, že někteří zastupitelé, typicky teda neuvolnění starostové, místostarostové, si stěžují, že jim zaměstnavatel nechce vycházet vstříc, když se uvolňují na zasedání zastupitelstva, respektive na nějaké, pokud je to starosta nebo místostarosta, tak typicky na to, aby byl přítomen přezkumu hospodaření z kraje nebo třeba nějaké kolaudaci kanalizace nebo nějakému opravdu velmi, velmi důležitému momentu, který na té obci se děje v pracovní den. Určitě máte na to právo. Chápu, že pro toho zaměstnavatele je to nějaká administrativa navíc, plus samozřejmě ten zaměstnavatel nebude nadšen, pokud jste dobrý zaměstnanec, že vás nemá k dispozici, ale ten zákon je tak stanovený, dostane za vás tu náhradu. A je tady
Dotaz pana Jiřího Housky, jestli jako neuvolněný starosta může podnikat jako OSVČ. Nepochybně ano, není to nijak vyloučeno. A je to vyloučeno v případě třeba těch soudců, které tady zmiňoval pan předseda, je to vyloučeno v nějakém rozsahu, nevím přesně teď z hlavy v jakém, u státních zaměstnanců, ale u starostů a členů zastupitelstev to vyloučeno není, takže můžete podnikat jako OSVČ určitě. I klidně jako uvolněný starosta, jsou takoví, kteří jsou uvolnění a do toho podnikají. Tam pak náleží na místo toho, co mají teda ti zaměstnanci, ti mají nárok na volno, pak teda ten jejich zaměstnavatel má nárok na to, aby mu byla nahrazena mzda nebo plat, který v těchto dnech jim dá. Ti OSVČ mají nárok na náhradu výdělku, a to buď paušální nebo teda v nějakou takhle typicky, kde jsem to viděl, tak tam jako je paušální náhrada výdělku, a tu paušální náhradu schvaluje zastupitelstvo a pak tam také schvaluje to, jaká ta náhrada je maximální za celý měsíc, aby někdo třeba netvrdil, že pro tu obec dělá od rána do noci a kvůli tomu v tom podnikání neudělal nic a tím pádem chce proplatit třeba, já nevím, 60 tisíc od obce. Takže je tam tady ta diskrece opět zastupitelstva. Tady máte pro ilustraci, nevím, jak to vidíte v tom okně, jakž tak ano, ale můžete si to najít na stránkách ministerstva vnitra, případně už by to, myslím si, mělo být snad i ve sbírce zákonů někde, v nějakém sdělení, a to je výše odměn od 1.1.2024. Ty první čtyři sloupečky, uvolnění členové zastupitelstva, mají pevnou odměnu, to znamená od chvíle, kdy jsou uvolněni, do chvíle, kdy jim zanikne ta funkce nebo se jí vzdají, tak mají toto v těch prvních čtyři sloupcích. Je to rozdělené teda podle kategorií, jednak prvních 11 řádků obce podle počtu obyvatel, řádek 12 až 15 kraje a hlavní města Praha, to nás teď až tak nezajímá. Neuvolnění sloupec teda 5 až dál, ti mají maximální odměnu stanovenou teda tím zákonem v návaznosti na průměrnou mzdu a v jejím rámci rozhodne zastupitelstvo o poskytnutí této odměny a konkrétním zastupitelům. Starosta, vidíte, třeba starosta do 300 obyvatel až 30 673 korun. U toho starosty pak také platí, jak jsme říkali, starosta má vždycky minimálně 0,3 násobek odměny uvolněného starosty. Něco, co se nevyužívá moc často, a je to podle mě škoda, jsou příspěvky zastupitelům, které může schválit zastupitelstvo obce, a to za obdobných podmínek a v obdobné výši, jako se poskytují zaměstnancům obce. Nevyužívá se to možná právě proto, že ty příspěvky třeba nechcete poskytovat i zaměstnancům obce, respektive možná byste jich chtěli, ale rozpočtově prostě to není možné. Pro starostu, místostarostu a zastupitelé, kteří jsou pověřeni oddáváním, může zastupitelstvo schválit příspěvek na úhradu zvýšených nákladů na úpravu zevnějšku, to znamená třeba na to, že si musí zajít ke kadeřníkovi nebo dámy na nějakou kosmetiku a tak podobně. Pouze pro uvolněné může zastupitelstvo schválit příspěvek na stravování, příspěvek na podporu zdravotních, kulturních a sportovních aktivit a příspěvek na rekreaci, tyto tři typy příspěvků, teda pouze pro uvolněné, typicky příspěvek na stravování. Pokud jste neuvolněný, tak ho můžete pobírat zaměstnání, případně nějak prostě se vstravujete někde, kde s tím úplně obec nesouvisí, zatímco pokud jste uvolněný, pro tu obec pracujete opravdu celý den, několik hodin, každý den pracovní, i dny, mnohé dny nepracovní, tak dostáváte příspěvek na stravování, respektive můžete dostávat. Pro všechny jsou pak další příspěvky.
Jo, ten příspěvek na úpravu zevnějšku, ten tam je navíc, ten má být naopak... takhle, oni jsou ty příspěvky na úpravu zevnějšku jsou jakoby dvojí. Jedny jsou se zastupováním obce na veřejných občanských obřadech, to znamená nějakým vítání občánků typicky na udělování, na nějakým předávání cen obce a tak podobně. A pak je příspěvek teda úhradu zvýšených nákladů na úpravu zevnějšku při oddávání, tak tam opravdu jsou pouze ty tři starosta, místostarosta a zastupitel pověřený oddávání. Dále je možné dávat příspěvek na podporu vzdělávání v souvislosti s výkonem funkce člena, třeba když, aby si mohl zastupitel sám, pokud to obec nechce udělat rovnou, zaplatit některý třeba z našich webinářů nebo prezenčních kurzů. Příspěvek na penzijní připojištění se státním příspěvkem, doplňkové penzijní spojení nebo životní pojištění, to je od nového roku také pro všechny, nikoliv pouze pro uvolněné možnost. Odměna při významném životním výročí, také pro všechny možnost. A příspěvek na pojištění rizik spojených s výkonem funkce člena zastupitelstva obce, to je to pojištění takzvaně nekorektně a laicky nazývané jako pojistka na blbost, ale je to spíš asi pojistka na nedbalost, respektive odborně teda pojištění odpovědnosti. Vidím dotaz, jestli zůstává po první pro neuvolněného starostu odměnu v minimální výši 0,3násobku. Ano, to zůstává a je to 0,3násobek té uvolněné odměny, takže třeba starosta do 300 obyvatel má nejméně 0,3násobek 51 164 korun, což jistě může být už částka slušná, mohla by být ještě mnohem slušnější. Ty příspěvky teda můžete určitě zamyslet se, jestli nenavrhnete, aby se začaly některé z nich poskytovat za to, že zastupitelé vykonávají svoji funkci. Další plnění pro členy zastupitelstva jenom jako hodně stručně. Zastupitelé mají právo na cestovní náhrady, právo na uvolnění, mají právo na dovolenou a uvolnění a neuvolněný starosta a místostarosta mají právo na odchodné. Hodně často jsou dotazy do právní poradny na odchodné. To odchodné se poskytuje ve výši jednonásobku, teda odměny, plus násobku odměny v počtu celých ukončených let výkonu funkce. Typicky pokud třeba v té funkci jste rok a půl, tak budete mít odchodné ve výši 1 plus 1 násobku té průměrné odměny, kterou pobíráte za výkon funkce, takže ve výši dvojnásobku odměny za výkon funkce. Pokud jste tam 3,5 roku, tak ve výši 4násobku a tak dále a tak podobně. Ta dovolená je poměrně oříšek, protože je tam upravená tak, že je to 35 dnů, z nichž nejvýše 25 dnů může připadnout na pracovní den, respektive na pondělí až pátek, který není státním svátkem. Je to z toho důvodu, že těch 35 dnů počítá vlastně s tím, že vy, vzhledem k tomu, že vykonáváte funkci, uvolněnou funkci 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, tady teda podstatných těch 7 dní v týdnu, tak byste si správně měli brát dovolenou i v případě, že nebudete vykonávat tu funkci o víkendu, což je velmi, velmi zvláštní právní úprava, ale existuje. Já bych kladl důraz určitě na to, tam ty dny, které připadají na pracovní den, opravdu čerpat tak, jak se má. Pokud nebudete vykonávat funkci, tak tu dovolenou si tam dát, že čerpáte. Na základě schválení zastupitelstvem může být přiznána členovi zastupitelstva mimořádná odměna. Za rok souhrnná výše přiznaných mimořádných odměn může činit maximálně dvojnásobek odměny uvolněného nebo dvojnásobek maximální odměny neuvolněného zastupitele. Ty mimořádné odměny jsou poměrně komplikované v obcích a
často se neposkytují, protože to bývá zdrojem nějaké závisti, byť třeba iracionální, ale přesně je tam pak ta politická odpovědnost, která je vyvozená vůči těm, kteří si schválí byť třeba odůvodněné mimořádné odměny. Ještě než půjdem na malý kvíz, který jsem tady si připravil, tak určitě musím zmínit zákaz poskytnutí daru v souvislosti s výkonem funkce, který vlastně je motivován, nebo to motivováno bylo zařazení tohoto ustanovení do právní úpravy tím, aby nebyly obcházeny ty pravidla odměňování. Jednak tohle, to znamená jak odměny, tak příspěvky, tak tohle, zejména teda ty mimořádné odměny a odchodné, aby nebyly nějak obcházeny, respektive navyšovány tím, že bude schválen dar členů zastupitelstva obce. Údajně, já teda nevím, protože před tou právním úpravou, která tohle zakázala, jsem ještě nepůsobil, ale z ministerstva vnitra odborníci, kteří působili už v té době, tak tvrdili, že se děly excesy a tvrdí, že se děly excesy typu, že nějaké zastupitelstvo obce, respektive nějaká jako většina zastupitelstva obce, která věděla, že na základě svého počínání není úplně populární a už nevyhraje volby, nebo možná už ani radši nebude kandidovat, tak si na posledním zasedání zastupitelstva schválila poskytnutí daru z rozpočtu obce ve výši vyšších desítek tisíc, což není úplně samozřejmě morálně vhodné. A ta politická odpovědnost na jednu stranu pak je fajn, že už teda nebudou v té obci populární. Na druhou stranu samozřejmě ten rozpočet obce pak tohleto tíží ještě dlouho. Paní Vávrová se ptá, kde bude možné získat prezentaci. Prezentaci bude možné, pokud vím, a pak mi to, když tak Jitka potvrdí, získat na kanále nebo na stránce smsr.education, což je, jo, už to tady Jitka dává do chatu, kde bude možné získat prezentaci. Je tam karta tohohle webináře, bude tam i odkaz na záznam, který už dnes, teď se nahrává na YouTube, a tam budete mít i tu prezentaci. Teď akorát teda mi musí pak Jitka nebo někdo připomenout, abych ji zaslal, protože podle mě jsem ji ještě nikomu neposlal, takže. Ale tohle se podaří určitě zprocesovat. A jestli není další dotaz, který další nevidím a asi byste ho mohli položit, tak je možné se zúčastnit malého kvízu, který není nějak jako o žádné ceny nebo tak, ale a není ani tak těžký. A je tady jenom ve slajdech, nechtělo se mi to, přiznám, dávat do Google dokumentu a otravovat vás s tím v chatu, takže jsem to udělal jenom takhle. Můžete psát odpovědi do chatu, nebo si můžete je myslet v duchu, vždycky bude otázka, pak si prozradíme správnou odpověď a tak dále a tak podobně. Ano, ta doména je www.smsr.education a když si to rozkliknu, tak tam vidím vstup volný na náš dnešní webinář. A je tam teda, nyní je tam popis produktu spočívající v poznámce, kde jsme já a pan předseda, a pod tím bude teda, pod náma s panem předsedou bude pak i prezentace. Prezentace bude i s kvízem, zařadil jsem tam teda některé obce, které jsou buď známé v SMSČR nebo jinde. A první otázka zní, do vyhrazené pravomoci zastupitelstva Suchá Lhota nepatří buď volba místostarosty, nebo schválení rozpočtu obce, nebo rozhodnutí o nákupu traktoru do majetku obce, nebo rozhodnutí o nákupu pozemku s hasičskou nádrží do majetku obce. Kdo chce, může typovat, respektive může odpovídat, nikoliv, může i typovat do chatu, byť chápu, že třeba se vám do toho moc nechce. Já jsem, nevím, jestli jsem si všiml tady, že tady byla paní starostka ze Suché Lhoty, napadlo mě její obec, jednak jsem ji navštívil v rámci našeho krajského shromáždění SMSČR Pardubického kraje a jednak vím, že nějak jsme si povídali o tom, že jediné, co jim chybí v jejich malinké, ale velmi se rozvíjející a hezké obci je obecní traktor. Nevím, jestli už obecní traktor mají, se přiznám, ale pokud ano, tak by o něm nemuselo nutně rozhodovat zastupitelstvo obce,
protože jo, tady jsem zaměnil teda pozemek za hasičskou nádrží na budovu hospody. Já jsem si vzpomněl, že teda pozemek, respektive hasičská nádrž té obci je. Jestli je tam hospoda, je tam teda kulturní sál, který asi je spíš více účelový, než že by to byla jenom hospoda, ale zapomněl jsem to změnit v té prezentaci, což změním. Každopádně to není úplně účel té otázky. Účel té otázky je to, že nákup movitých věcí nespadá do vyhrazené pravomoci zastupitelstva obce a tím pádem o něm nemusí nutně zastupitelstvo rozhodovat. Na druhou stranu o něm rozhodnout může, pokud si tohle rozhodnutí vyhradí, ať už nějakým usnesením obecným do budoucna, nebo si ho může vyhradit ad hoc tím, že prostě to rozhodnutí učiní. Pokud teda Suchá Lhota už má traktor, tak nevím, jestli o něm rozhodovalo zastupitelstvo, nebo jestli o něm paní starostka s panem místostarostou rozhodli sami. A další otázka. Mandát zastupitele v obci Albrechtice nad Vltavou obvykle vzniká buď za A dnem ukončení hlasování ve volbách do zastupitelstva obce, nebo dnem složení slibu dotyčným zastupitelem, nebo dnem rozhodnutí starosty o jmenování dotyčného zastupitele, nebo dnem nabytí právní moci usnesení ředitele krajského úřadu Jihočeského kraje o jmenování dotyčného zastupitele. A ten vznik mandátu je důležitý mimo jiné teda proto, aby jsme věděli, od jakého okamžiku máte ty práva člena zastupitelstva obce, byť samozřejmě k tomu, abyste mohli je uplatňovat na zasedání, musí proběhnout ustavující zasedání, musíte složit v jeho úvodu slib. A Albrechtice nad Vltavou je teda další obec, v které jsem byl na výjezdu loni, a to s naší pracovní skupinou pro financování a pracovní skupinou pro veřejnou správu. Jinak určitě bych využil v souvislosti teda s tím i apel na vás, pokud nejste členem žádné pracovní skupiny Sdružení místních samospráv, určitě se nebojte, pokud vás některé téma zajímá, se přihlásit. Najdete na webu jednak legislativní analytiky, kteří mají jednotlivé skupiny na starosti, jednak jejich předsedy a členy, ale můžete se přihlásit určitě buď klidně mně do e-mailu a já to zprocesuju dál, anebo na naší obecnou adresu info@smscr.cz. V těch Albrechticích nad Vltavou, stejně jako kdekoliv jinde, každopádně vzniká mandát obvykle dnem ukončení hlasování ve volbách do zastupitelstva obce, jak jsme si říkali, může vzniknout vedle toho i nastoupením náhradníka, ale to není tak časté. Schválně jsem si tady vybral konkrétně nějakou obec, v které vím, že i díky panu starostovi, nebo zejména díky panu starostovi, je teda stabilní zastupitelstvo a ta samospráva se tam aktivně vykonává, protože v některé obci, kde zastupitelstva často rezignují, tak ten mandát zastupitele obce možná vzniká častěji i tím nastoupením náhradníka. A další otázka se týká Valašských Klobouk, respektive informačního práva zastupitelů obce. A otázka směřuje na to, zda radní města Valašské Klobouky nemůže požadovat od zaměstnanců obecního úřadu informaci buď o průběhu zadávacího řízení na rekonstrukci domova důchodců, nebo o technické specifikaci automobilu, jehož nákup bude zastupitelstvo schvalovat, nebo o objemu dotací vyplacených v dosavadním průběhu roku z rozpočtu obce, nebo o průběhu přestupkového řízení s manželem opoziční zastupitelky. Radní města Valašské Klobouky je shodou okolností naše paní předsedkyně, která patrně nemá při svém nabitém programu čas se účastnit a taky působí v samosprávě už velmi dlouho, kromě toho, že teď působí ve sněmovně, takže jaké jsou práva a povinnosti člena zastupitelstva v další souvislosti určitě ví velmi dobře už bez webináře. A odpověď tady na to je samozřejmě Dčko, to Ačko, Bčko, Cčko, všechno spadá teda do pravomoci, do samostatné působnosti obce.
Tím pádem tam sahá pravomoc zastupitele, respektive výkon funkce zastupitele, samozřejmě rekonstrukce domova důchodců i jakékoliv jiné veřejné zakázky. A může zastupitelstvo kontrolovat, může zastupitel si na ně zaujmout nějaký názor, jestli jsou v pořádku, nejsou v pořádku. Stejně tak veřejná zakázka je vlastně i nákup automobilu a tím spíš, pokud ho zastupitelstvo bude schvalovat, tak ten zastupitel by měl vědět všechny, respektive měl by mít možnost vědět všechny detaily a posoudit. A dotace jsou také v samostatné působnosti obce, dokonce dotace nad v objemu podle současné právní úpravy nové nad 250 tisíc jsou ve vyhrazené pravomoci zastupitelstva, jinak jakékoliv jiné dotace si zastupitelstvo také může vyhradit. Zatímco to přestupkové řízení spadá do přenesené působnosti, tím pádem se vlastně zastupitel nespadá do výkonu funkce zastupitele, tadle informace zastupitelí k ničemu nepotřebuje, ani v případě, že teda byl zvolen do rady. Tady jsem zvolil teda obec, která není členská, aby se někdo neurazil, a předpokládám, že žádný z jejich zástupců není na tomto webináři. Pokud zastupitel statutárního města Brna vystupuje na veřejnosti tak, že ohrožuje vážnost své funkce, tak se za A dopustí přestupku proti pořádku v místní samosprávě a za to může být potrestán pokutou až 5000 korun. Za B porušuje svoji povinnost podle zákona o obcích, za což nese politickou odpovědnost. Za C porušuje svoji povinnost podle zákona o obcích, za což ztrácí nárok na odchodné. Nebo za D porušuje zákon o volbách do zastupitelstev obcí, za což může být odvolán z funkce hejtmanem kraje. Na to určitě se můžete taky zamyslet, byť jsme to tady probírali ne úplně teda vzhledem k ohrožování vážnosti své funkce, ale tak jsou někteří třeba zastupitelé statutárního města Brna opoziční, které tady nebudu samozřejmě jmenovat, protože by to nebylo slušné, kteří vlastně permanentně ohrožují vážnost své funkce a určitě jim nehrozí ani odvolání hejtmanem, ani pokuta 5000 korun. Skutečně nesou za to pouze politickou odpovědnost. Jednak samozřejmě na to mohou poukazovat jejich političtí oponenti nebo občané a jednak samozřejmě ve volbách pak tu politickou odpovědnost mohou občané vyvodit i prakticky. Poslední dotaz se týká paní starostky z obce Majetín, kterou zdravím, pokud se kouká, nevšiml jsem si, jestli tady je, ale také je to členka několika našich pracovních skupin. A dotaz směřuje na to, jestli může, pokud je uvolněná, obdržet z rozpočtu obce příspěvek na stravování. Buď za A, ano, pokud to schválí zastupitelstvo obce, za B, ano, automaticky ze zákona po zvolení do uvolněné funkce, nebo za C, ne, nemůže, nebo za D, ano, pokud má zřízenou radu obce. A možná víte, že rada obce se volí v těch obcích, v nichž je alespoň 15 zastupitelů. Tím pádem vlastně asi málo kdo ví, že dokonce i v těch nejmenších obcích můžete mít radu obce. Pokud si schválíte, že třeba i v té obci Suchá Lhota, kde je nějakých 83 zastupitelů, tak si můžete schválit, že budete mít 15 členů zastupitelstva a v takovém případě z nich tvoříte radu obce. Samozřejmě to není asi úplně účelné, ať už rozpočtově nebo jakkoliv jinak v takto malých obcích. A problém bývá, což zrovna asi obce Suchá Lhota se to netýká, protože tam je velmi aktivní komunita, ale v malých obcích jiných bývá problém obsadit vůbec počet těch mandátů, který je v tom zastupitelstvu. Ohledně toho příspěvek na stravování, pokud je paní starostka uvolněná, tak ho může obdržet, pokud to schválí zastupitelstvo obce. Nehraje roli, jak velké je zastupitelstvo obce a ani automaticky ze zákona se to neděje. Pokud by byl zastupitel neuvolněný, tak zrovna příspěvek na stravování obdržet nemůže.
Opět bych tady zpropagoval na závěr naší knihu Právo pro obce. Nebojte se knihu objednávat ve všech možných dostupných distribučních kanálech. Kniha už není dostupná u Sdružení místních samospráv, to byla pouze v průběhu konference ve Zlíně. Hodně knih se tam prodalo. Někteří určitě třeba nemohli dorazit nebo váhali, tak mohou si knihu nakoupit teď. Buď teda u vydavatele, kterým je nakladatelství CH Beck, nebo u některých knihkupectví, typicky asi online, ale viděl jsem v jednom nejmenovaném knihkupectví na Václavském náměstí v Praze, tak jsem před Vánoci osobně tam, byť teda přiznám, že jsem šel cíleně se podívat, zda tam tu knihu mají, a byla tam, takže určitě meze teda kreativitě při získávání knihy se nekladou. Ještě nechám 5 minut, přetahujem, ale to asi není nic dramatického. Všechny dotazy jsme zodpověděli, včetně toho prvního, který jsme si nechali teda na později, ohledně toho úkolu pro člena zastupitelstva obce. Žádné dotazy nepřicházejí, určitě můžete dotazy klást i na ten e-mail, který tam mám, respektive ještě lépe na e-mail poradna@smscr.cz, kde jsou ty dotazy všechny evidované a poté jsou buď mnou nebo mými kolegy odpovídané. Stále žádný dotaz nevidím, takže pokud žádný dotaz není, tak asi můžeme ukončit toto, ne zasedání, ale toto setkání odborné naše. Je to tak, Dominiku, ani já žádný dotaz nevidím, takže si myslím, že opravdu můžeme ukončit. Věřím tomu, že naši účastníci byli spokojeni, že si zodpověděl všechno tak, jak bylo očekáváno. Já ti moc děkuji za prezentaci, nabitou opravdu informacemi týkajících se zastupitelů a také nabitou obrázky plných s pandami, které jsou pro tebe tak typické a vždycky nás pobaví. Takže děkuji moc Dominikovi Hrubému za jeho výklad. Jestli chceš, Dominiku, se rozloučit s účastníky. Jo, já děkuji, já jsem právě tady hledal, kde překliknout prezentaci, ale asi to není potřeba, ještě jsem tam chtěl dát slide s knihou. Děkuji všem i tady za emoji, i za poděkování a palec nahoru. Budu rád, když se připojíte na nějaké další semináře, ať už se mnou, nebo s kýmkoliv jiným pořádané SMS službami a SMS ČR. Případně pokud navštívíte nějaký z našich kurzů akreditovaných nebo i běžných prezenčních, probíhá velmi populární kurz Nový stavební zákon s panem advokátem doktorem Jelínkem, takže nabídka je široká a někdy určitě naviděnou, ať už na krajských shromážděních, nebo při nejhorším na celostátní konferenci příští rok, jejíž místo a termín konání bude co nevidět upřesněn, respektive v prvních měsících roku upřesněn. Všem přeju krásné odpoledne, krásný večer a ať se jim v jejich obci daří. Děkujeme moc, Dominiku. Já si vás dovolím závěrem pozvat právě na zmíněnou stránku www.smscr.education, kde najdete pozvánky ke vzdělávacím akcím nejen pro veřejnou správu, ale také pro zástupce vašich škol. Najdete zde nabídku webinářů, záznamů webinářů, ale i naší nabídku prezenčních školení, se kterými se snažíme vyjet až k vám do regionu. Těšíme se na vás, mějte hezké dny a někdy příště na viděnou. Naschledanou.